Šestica českých hráčov, Pastrňák nástrel, skončil vysoko vo vzduchu. Špaček, Pastrňák. Je čas. Malý priestor na zakončenie má pred sebou Zacha. Pastrňák, Zacha bude prvý pri puku, Špaček, opäť Pastrňák. A ne čas. Červenka, gól! 3-3! A to je neuvěřitelný, znova parádně to ty kluci sehráli a tady se rotoval Martin Nečas s Davidem Pastrňákem a Martin Nečas to vezme křížně. Parádní akce a Roman Červenka to nádherně trefuje, tam je malinko místo nad tím o hlavu. Podívejte se na to malé okénko, které tam je. A Roman Červenka to parádně trefuje a máme tady vyrovnané utkání. Skvělý průběh, tohle to dodá těm novicům, co přišli, hodně energie, strašně důležitý, že to